Dobrý. Tak můžeš. Byl jednou jeden drozda. Zimoval v teple a pohodlí karantény, když tu jednou zazvonil telefon a promluvil skromný, leč slyšitelný hlas dramaturga Nitry. Drozdo, v divadle praskla voda a my všichni, lidé slušnějších profesí, zachraňovali jsme bytí. Jako budiš k ničemu, napiš aspoň pohádku a vypusť klamné zdání publicity. Drozdovi nastaly měsíce sebedurdivé tísně. Každé 3-4 týdny volal umělecký šéf Buraj. Píš, Drozdo? Maruna napsala i vydala. Simona Peková napsala a natočila velkofilm. Všichni něco, jen tvá geriatrická šatna v divadle páchne nadarmo. Drozda zalezlý v nejzadnějším, nejspodnějším koutku své ordinérní podstaty. Upamatoval se z nenadání. Spáchal jsem přednedávnem účast v pohádce. Nejlaskavější nečtenáři. Vyťukej na YouTube písmenka VUT, klepni pak na mládence s hranatou bublinou u huby, chci VUT, chci VUT, a vnímej pak 2 minuty poslední pohádku, již jsem byl možná naposled v životě částečně schopen. A poučení? No to je všechno. Tak stop. Tak děkujeme. Geniální, výborně. Radši ne, já si tak můžeme zase pustit.